jedu pozdě, víš? Markova Productions ve spolupráci. Lidi, vrátili jsme se zpátky. Omlouvám se, toho, to je druhý díl, co stavím pro něj dům. Ta pro nás. A jak vidíte, tak tohoto, jak jsem ukazoval, tak to funguje. A nikdy nám to vlastně nedojde. My vlastně jenom naplníme tu kosku. Tohoto všechno vrátíme zpět. Nakáme z kamení. A my jdeme vlastně na to. Tak, dáme sem třeba tohle. Jak jsem říkal, tak se vám omlouvám, že takhle čítuju, jo? Neberte to ode mě nějaký zlej zlozvyk, jo? Hlavně pro vás to točím už z důvodu toho, protože jsem rád, že na mě koukáte. Tady, abych věděl, kde to vlastně všude jede. Tak. Hezky to tady vyjede. No a my jdeme tam dávat teda ten, tu blbost. Kola. Nebo co dělám, víc tady můžu zjít bloky. Tak, ty jsou tady. Ty bych rozkraftil. Až hodíme tady ty. Tak a my máme vlastně neomezený zdroj, protože když bychom něco dělali, tak ať nám to nedojde. My si to hezky dáme sem a jdeme na to. Tak, taky mám pro vás ještě jednu věc. Kdybyste náhodou chtěli, tak mi napište do komentáře. A uděláme strašidelné historky, který napíšete do komentáře a nebo řeknu ze svých strašidelných historek a budeme to takhle mít. Vím, že už to jednou natáčel steak. Nemyslím jako jídlo, ale myslím youtuber. Jo, aby se to pak neříkalo, že to je jídlo. No tak jestli chcete, tak tohle můžeme udělat. Je to takový horor pro nás. Tak, hezky to tady dáme. Dneska mám bezvadný den, Jsem říkal, tak mně stačí vlastně jenom ty bloky. Tak a my tohoto uvidíte teďka, až to budu mít naplnění, tak vám dám vědět. Lidi, jsme se vrátili a máme to hotový tady. Takže nám to nikdy nevíte. Teďka, když bychom to zapli, tady to je taky plný. No, tady to je taky plný, takže kdybychom to zapli. No nic, my vlastně můžeme jít na další část. A to je tady, když si vlezem do tohohle, jinak to není ten domeček, jo? Abyste věděli. Tak je to osvětlení. Tak, a jestli chcete, tak jednou natočím s ním sérii s mým kámošem, ale je to na vás vlastně, jestli tohle chcete. Asi mýmu kamarádovi by to nevadilo. A nezapomeňte u těch strašidelných historek, pokud je budete chtít, já vím, že už natáčel ten steak, tak řekněte. Tak. Co dál bychom tady ještě mohli dát? Jo, kovadliny. Ty nejnovější, pak tohle. Tohle. Kompost. To už je asi všechno. Těch kovadlin, pro jistotu. Nikdy nevíte, jestli je všeho dost. Za chvilku budeme dělat i armory, teďka nějaký česky, ať máme. Použijeme tyhle ty. Tyhle ty jsou jenom provizorní lidi. Aspoň do teďka. Tady už to máme, takže to můžeme jenom zapálit.
Počkej, nemáme. Ještě dveře. Víte, proč dveře? Takže chci, aby to pro mýho kamaráda bylo překvapení, ale klidně, jestli se kouká na ten YouTube, tak ať se koukne. Ale mně to je vlastně jedno. Takže musel by to najít nejdřív. Takže on by se jinak spawnul dvakrát tolik, takže já musím dojít na ten spawn. Aby vůbec něco dělal, já si... Víte co? To jsme si nemuseli dělat ty. Já vím, jsou tady hrdíci. Tady? Jo. Tak. A budeme mít u sebe tohle. Vidíte, tady je flash power, hodně normálně, ale hodíme to. Magic bude efektivnější, co? Magic 8 attack damage. Kde je? Tady. Co zvěduješ? Tak, jinak, když byste toho ten dungeon teď chtěli najít, tak musíte, já vám ukážu ten kód. Jako na nějaký dungeon, kam musíte jít. A jinak musíte jít hezky daleko, abyste se sem dostali, jo? Tak, tohle ten kód, 1, 2, 3. A já si to vyfotím. Ať to vím. Jsem vám to už jednou ukazoval. No. Věci máme. Tady s tím... No, tady vlastně můžeme dát jenom vodu. Tady už nic jako víc nepotřebujeme. Ne, ohýnek. To bude krása. To je kvůli zateplování. Víte, aby tady bylo teplo a hlavně to vypadá eticky. Tak, tady budeme stavět dům. Tak, na tomhle velkém plácku. Tady máme když tak lávu, vodu, kdyby jsme chtěli jít. Tamhle jsou věci, poušť. Našli jsme hezký místo. Teďka tady uděláme farmičku. Provizorní. Malou, ať nám to pak vyroste a nedělali bychom nic vlastně. Co jsem to chtěl? Na farmičku budu potřebovat. Kde to je? Tady. Tak, aby nám tam nechodil zombie, tady si to onahračíme. Farmička pro nás dva bude strašně malá. Jo, protože... Nepotřebujeme až tak velkou farmu. A kdybyste se chtěli k nám přidat, tak to napište v popisku a můžete vlastně. Přes Bluetooth nebo přes Wi-Fi. A ten, kdo hraje poprvé Minecraft, tak ať mi napíše a já mu pošlu speciální kódy. Který mu postaví zdarma byt. Tady bude voda, která to všechno bude nebo vlastně nemusí být tady voda. Abyste to pochopili, tak vodu tam dáme, to jo. Ale trošku jinakým způsobem. Já jsem pitomec. To odkopneme, tady zastavíme vodu, tady ji zastavíme jenom. Sem dáme tady tohle. A vlastně nám to bude dělat zdarma. Tak. Já se omlouvám, že to moc trvá, že než to udělám, tak to bude trvat dlouho. Takže my jdeme na to. Takže my si vezmeme tady tu blbost, potičku.
my jdeme zasazovat. Ne, tak to nehledáme. Hledáme. Tady jsou vlastně zasazovací ty. Mrkev si tady zasadíme a brambory. A řetkve. Jo, vlastně na to potřebuji semínka, takže... jdeme pro ty semínka. Set pumpkin, set brown. Uvidíme, co to je. Jo, je to ono. A hezky, až jsem všichni, tak to je hotový. Tady sem dáme pro jistotu ještě vodu. Ať je to rychlý. Tak. Počkejte. Ne, to je blbost. Jak vidíte, tak je to krása, co? No nic lidi, tady jsme udělali už tu. Tak za nějaký dny ukážu, jak stavím barák. Takže jdeme sem. No, co bude, jo. Musíme taky udělat vesničany, jakoby provizorní, ale já chci najít tady to. Tamhle. No nic, to se nám pak... Ale tady je hezká kejvka, tak jsem pak půjdem. Tak. Musíme si to přemýšlet, jak to chceme vlastně mít. Tady už máme tohle, takže farmu na něco nepotřebujeme. Tam jsou zombíci. No vlastně už nic, udělám jenom armor. Nějaký speciální. A vlastně tady budeme chillovat, tady vám to vysvětlo, co tady všechno bude. Tak se nám teďka srdíčka, mě to vlastně nevadí. A budu to jenom ukazovat, co tady ještě všechno bude. Co si budeme dělat, nebo co budeme dělat, tak úplně všechno. Tady když si vlezem, tak nám to nevadí. Tady zavřem a jsme tady. Tady sem dáme jenom maso. Sem dáme 64 lidi. A my jdeme. Otevřeme to. Jedno zavřeme. Jedno zavřeme. A taky jsme dodělali spoustu věcí. Až tohle budeme mít, tak tohle je epický, co? To jsem myslel dobře. Jsem dobrý. A my jdeme vlastně nahoru. Tady je hezký západ slunce, takže tady bude okno. Tady bude okno na ten západ slunce. A tady vychází, teda tady zapadá. To bude taky okno. Jo, udělal jsem to na téhle straně, musel jsem to zvýšit, aby to vůbec šlo. Ale tady to bychom klidně mohli udělat skleněný pak. No pak, nezapomeňte, já se budu muset s vámi loučit. Užijte si víkend nebo školu, jak to budete mít. Nezapomeňte mi dát like, odběr a zvoneček. Pošlete tohleto svým kamarádům. A ještě něco, pokud byste chtěli, tak mi napište do popisku. A dejte, jestli byste náhodou chtěli, aby jsem natáčel zase Roblox. Je to na vás. Mám koupený nový skin, takže klidně je to na vás. Já se s váma loučím.
a u další hry Minecraftu. Ahoj!